Dobré ránko, dneska je 6. července, Míra má narozeniny a já jsem si říkala, že by bylo fajn udělat zase jeden takový klasický vlog, jak jste zvyklí, protože si o něj docela hodně píšet. Já jsem se teďko probudila, takže se mi trošku motá jazyk a namazala jsem se krémem, to nevím, jestli vidíte, jsem úplně taková, vidíte, jak jsem flekatá, to jsou normálně všechno pyhy, jo, na nose, na tvářích, všude. Tak jo, takže já vás dneska vezmu sebou, teď si jdu udělat snídani a jdu se asi natřít samoopalovákem. Míra má narozeniny, my máme přání jediný, hodně štěstí, hodně zdraví. Dobré ráno. Jak se cítíš? Starý. Na, Cítím se normálně, no, tak narozeniny. My to nějak neslavíme, neprožíváme, ale dneska možná budeme trošku. na. No, dneska řekni, kam jdeme. Na bizonní ranč jdeme. Vám ukážu, co já většinou snídám, jo. Tak nic moc se nezměnilo. Miluju tu dobrou vlákninu a protože jsem měla obrovský zásoby, tak ještě pořád jim. A potom tady mám jogurt Pilos smetanovej s 10% tuku, protože ten je nejlepší, ten je z Lidlu, ten mi moc chutná. No a mátový čaj v mém sovém hrnečku. No a co se týče toho samoopalováku, tak to se mě taky ptáte. Tak já roztírám tadyhle takhle tou rukavicí a nejčastěji používám Loving ten Two Hours Express Dark a ten je naprosto skvělý a dělá fakt nádhernou barvičku. Je to teda pěná, ale jako nevysušuje a neotírá se a vydrží týden. Tak, já jsem se natřela. Takhle to zatím vypadá. Ukážu vám to potom, jak zahnědnu. Tady spinká Valerina, jo? Ona vždycky ráno přijde a nají se a chrápe tady potom celý den. Tak já už jsem po snídani, teď jdu nahoru a jdu se namalovat, protože jdeme na oběd s kamarádama. No a jinak, co jsem chtěla říct, je to, že je mi to strašně příjemný zase takhle po 150 letech vlogovat. A nějaká tmavá jsem, nevím, protože jsem vám toho i spoustu chtěla říct a nebylo žádný takový kecací video, přijde mi, že na ten hlavní kanál se to úplně jako nehodí. Takže jsem ráda, že jsem zase vzala do ruky po další době vlogovací kamerku. Já se vám přiznám, že jsem ani neměla náladu se s nějakýma soukromýma věcma úplně svěřovat a ukazovat vám takový ty soukromý běžný věci, když jste si o to hodně psali, protože prostě teďko v poslední době se fakt vyrojilo strašně hejtů a koluje o mě fakt jako spousta lží na tom internetu a jsou to prostě úplný blbosti. Lidi dělají hrozný naschvály. Já nevím, to jsem vám říkala třeba na Snapchatu, že někdo posílá prostě udání do Rossmana, že jsem ukradla logo a takovýhle kraviny. Je to samozřejmě naprostý nesmysl. Ale bohužel pak jako to člověka fakt jako otráví a i některý z vás, a docela hodně z vás, mi třeba psalo, proč jako se tomu nějak nebráním, proč prostě na ně nedám nějakou žalobu nebo tak. Jenomže ono to taky není tak jako úplně jednoduchý, jo. Jednak, když si musíte najmout právníky, tak samozřejmě to něco stojí, stojí to docela hodně. A já se přiznám, že prostě na to nemám ani tu energii, ani ten čas. A prostě úplně nejdůležitější nebo nejhlavnější důvod je ten, že se mi nechce prostě v těchto věcech hrabat. Já si myslím, že to vůbec nic nevyřeší se v tomhle negativismu hrabat a prostě jsou to sprostý pomluvy a mě to nebaví se v tom jako rejt a prostě furt to řešit. Víte, že já vám občas takhle třeba něco napíšu na Facebook, jednou já nevím, za x měsíců nějaký svoje prostě myšlenky nebo vyjádření nebo tak, ale prostě mě to nebaví se v tom furt rejt, ale pravda je, že už to jako zachází příliš daleko, takže je možný, že třeba něco takového zvažovat samozřejmě budem, protože v právu jsme a právo na to teda i máme, takže jako tyhle ty lidi, kteří prostě lžou, tak by se taky mohli těšit na to, že to budou muset dokázat, to, co říkají. A to určitě nedokážou, protože to prostě není pravda. Tak já už se jdu teďko namalovat. Teď mám takový rituál, že koukám na nějaký videa, teď zrovna koukám na Lauren Curtis. Tak já už jsem připravená, oblečená, jak vidíte, a jdu natáčet. A ještě vám ukážu tady zákulisí a ten bordel, který já si vždycky udělám, když natáčím. Tak a tady už mám kosmetiku, o který bych chtěla mluvit. Sešlo se mi toho hodně tenhle měsíc zase, takže určitě nestihnu všechno, ale myslím si, že podstatnou část určitě jo. Já už jsem připravená, všechno mám hotový a za chvilečku vyrážíme. Jinak teda mimochodem, já jsem takhle na ty výlety vždycky jako ve sportovním, tak vám ještě ukážu outfit rychle. Takže tohle je můj outfit, jo, takovýhle běhací šortky, tričko, superstary, protože já na ty výlety prostě nejradši chodím pohodlně. My už projíždíme Jaroševem nad Nežárkou.
a bude tady zase pouť. Já se pamatuju jako mladší, že jsem tady vždycky chodila na pouť, že to bylo úplně super. My už teda frčíme a ještě jsem chtěla říct k té poutě, že jako mladší jsem tady strašně ráda chodila na pout, protože byla samozřejmě pouťová zábava. A to byla největší pitka a sranda za celý rok, jo. Brk, brk, brk. Brk, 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 brk. To je holubí píseň tohle. Brk, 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 co? A je tady spousta lidí tady na kolech, koukám, a vypadá to tady docela hezky. Tak my už jsme po obědě, bylo to výborný. Bylo to úplně, jsme prostě na pucnut, ještě jsme se pak dali palačinku, bylo to strašně moc příjemný. A teď se tady jdeme ještě po farmě porozhlídnout, takže já vás určitě vezmu sebou. A teď jsme tady v takovém týpí, v takovém stanu, tadyhle je Míra, jo. When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. Schválně si budeš mít štěstí, jo, protože podívejte se, tady je normálně nahoře úplně spousta, strašně moc vlaštovčích míst. Tak my už jsme v autě a frčíme dál a teďko se jedeme podívat do Kuňova, kam jsem jezdila, když jsem byla malá. Tak jsme našli bizony, jsou teda tady ty černý fleky, který vidíte. Tak to jsou oni, jo. Ty jich tady spousta. Ale bohužel jsou uprostřed ohrady, takže, a to já mám ještě hodně připlížený, takže vám je neukážu zblízka. Teďko právě ještě v obci Kaproun a kousíček od Kaprounu v lese na zastávce úzkokolejní dráhy z Jindřichova Hradce do Nový Bystřice byl vyhozený z vlaku Jára Cimerman a má tam suchu, takže my ho teď právě jdeme najít. No pro ně musíme ale najít zelenou, protože se tam jde 2 kilometry po zelený. Přesně. Takže úkol číslo 1 najít trasu, úkol číslo 2 najít Járu. Nádherná chaloupka, koukejte, to je úplně boží, tady je to tak nádherný na tom Novobystřicku. Tak už jdeme po zelený, našli jsme to a já si myslím, že za chvilečku tam budem, tak jsem na to zvědavá. Těším se, nevím, jestli mě slyšíte, protože tady strašně fouká vítr. Jsme to zvládli, našli jsme šikovní. To a nejsme evidentně jediný, který to hledali. Je tady strašně moc lidí, spousta lidí na kolech, nějaký dětský tábory. Nějaký děti mě tady teď pozdravili, tak jestli se koukáte děcka na vlog, tak jsem to fakt já. Zdravím vás zpátky, ahoj. Pěkný to bylo. Na to, že to mám takhle blízko od baráku relativně, tak jsem tam ještě nikdy nebyl. Já jsem tady taky ještě nebyla, jako v Kaprounu. A můžu vám říct, že v Kaprounu jsou krásné chaloupky. Úplně nádherný. Já vám tady ukážu za mnou třeba zrovna ten statek za chvilečku. My se splněná, jsme v Kuňově právě teďko. Míra tady hledá, protože my, já si myslím, že my jsme jezdili do nějakého kuňovského dvora, ale byl to takový statek u rybníka a nejsem si vůbec jako jistá, protože já jsem tam byla naposledy, když mi byly možná, já nevím, 4 roky, jo, nebo 5, takže fakt jako vůbec nevím, kudy se tam jelo, ale zkusíme to najít a zkusím vám to ukázat. Můžeme najít. Já se z toho zvlásím. Jsme tady a prostě projíždíme to tady a vůbec to nemůžeme najít, kudy se na ten statek k tomu rybníku jelo. Tak my jsme to teď tady prošli. Míra se tamhle něco fotí za mnou, tadyhle ho vidíte. Ale nemůžeme to vůbec najít. Jako já mám pocit, že jezdíme prostě nějak blbě okolo pořád kolem těch rybníků. A nemůžeme za boha ten statek najít, tak já nevím. Tak asi pojedeme domů s nepořízenou, to vypadá. Nenašli jsme to, tak mě to mrzí. Ale objevili jsme tady úplně nádherný rybníček. Neboj a běž.
To je ale fakt schmělý. To je schmělý tady to. Dívej se, to je úplně prohmělý. Já tam nejdu. Než tam ty. Já nevím, já ti dám telefon, ale... Míra jde vyzkoušet lávku, jo. Ale ono je to pěkně prohnělý. To schválně ukážu, koukejte. Nejdu tam. Nejdeš tam, viď? To by nedržalo ani tebe, natož mě. No já si myslím, ale ten rybníček je teda úplně krásný. Rybníček je krásný, ale bohužel nenašli jsme to, co jsme hledali. Takže se vracíme na základnu, prostudujeme Google mapy a zítra vyrážíme znova. Tak to už by bylo pro dnešní vlog úplně všechno. My jsme teď dojeli domů, akorát nevím, kdo se odemkne v ránu. Sama se, tak já jdu odemknout bránu. Bylo to úplně super výlet, tak já doufám, že je v Lery na tamhle. Já doufám, že i vám se líbil, že vás určitě zase vezmeme na nějaký další výlet, protože doufám, že teďko v létě zase budeme nějaký výlety dělat a ty vlogy jsou prostě mnohem lepší takhle z nějakého výletu než z domova. I když jste psali, že vám se líbí i z domova, tak možná uděláme i to. Tak já to tady hledám ještě na Google Maps a tady jsem to našla a něco vám řeknu, jo. My jsme včera zastavili tady. A tady jsme prostě to tady procházeli a to, a ono se mělo jet ještě takhle dál. A ten statek, kam jsem jezdila a rybníček, když jsem byla malinká, je tady tenhle ten. Takže my kdybychom popojeli o nějakých 200 metrů dál, tak tam jsme. Ahoj. Tak ještě pokračujeme v tomhle vlogu, protože my jsme koukali na Google mapy a zjistili jsme, kde teda nejspíš je ten statek, kam jsem jezdila, když jsem byla malá, jo. No a jdeme to tedy zkusit znova, jestli tam schválně tentokrát dojedeme, protože včera jsme byli asi 200 metrů odtamtud. A nedojeli jsme tam, protože Míra říkal, že tam už potom zádu podle navigace není žádný rybník, jako. Tak jsme dál nejeli a on tam je a měl by tam být i ten statek. Takže se na to strašně těším a jsem zvědavá, jestli tentokrát trefíme. Tak jsme to našli. Je to tady, je tady teda spousta lidí, asi jsou tady nějaký rekreanti, nebo nevím, jestli to teďko něčí je, ale je tady i ten malý rybníček, i ten statek. Tak takhle vypadá ten rybníček, který teda jsem si říkala, že když jsem byla malá, takže mi přišel mnohem větší, ale taková louže. A tadyhle je ten statek takhle a dřív býval teda žlutej. Je to ono, koukejte na to a myslím si, že tady to ani opravený jako není, že takhle to vypadalo z téhle strany. Takovýhle krásný statek velký, to je super, co? Tak máme radost. Máme radost. To je super. Takže se můžeme v klidu rozloučit u tohoto vlogu. Našli jsme to, viděli jsme to a mám z toho fakt radost. Chce to jenom se trvat. Našli bychom to i včera, ale bohužel. No, no už jsme. Ale je to super, jeli jsme pozdě navíc. No. A je to tady krásný, teda. Je to nádherný ten statek. Tak jo, tak se mějte hezky. Ahoj. A zase příště. Ahoj.